Čauko, tady Adry a vítám vás u nového videa ze serveru Survival Games. Jsem tady Skábler. Jusák. No a jdeme si tady zahrát na Gamerovo server Survival Games, takže IPnu budete mít v popisku, kdybyste potřebovali. Že ty seš někde jinde. No, já vám ji, počkej, já vám ji musím jako najít. Kde jsi, Skábler? No já jsem v té 12. No, a jsi do té tým? Jo, tady. Jo. Tady, týnuška mláčka. Krásný jméno, to vymyslela ona, ale to je detail. No tak jo, tak budeme si něco natěžit. Jo. Takže začneme melounama. Jo. Tady všichni cheatery, ty vole, jak to můžou být jak já, protože tě neměl jako tak nechápu. Nikdo to já to taky v životě neměla, hele, ale ten paník už to nikdy vůbec neměl. Ani neví, co to je. Ne, asi včera mi zrovna dali ban za hacky, prej, že mám hacky, no, mám velký. No, paní čulínci. Ty valkrovaný týmu je Belinardo, zase další ten youtuber. No. No, příbuzný. No. Takže já jdu na žele. Počkej, dá se železo vykupat dřevěným krumpáčem, asi ne? Ne, nedá. Jo, dá? Hustý. Nedá. Dá? No to fakt jde. Jako fakt. No jako fakt. No aha. Jo, ještě se nakopneme pár. Prej, Adrian never, tímto krumpáčem to asi nevykopeš. Jako jde to vykopat, ty jsou počáný nebo co? Já říkám, že to jde, tak jako to jde? Jo, ty víte, to tady ještě repotkalo. Report for you. Víš co, já ti udělám tady ten kamenej a bude to lepší, jo? Děkuji ti, já už ho mám, takže. Fajn, tak já si udělám aspoň pro sebe. No, tak já ti udělám pro tebe, jestli chceš. No tak jo, a nemám dřevo. Já nemám kámen. No tak já ti dám kameny. Ok, já už mám 1, 2. Dobrý, já mám kameny. Nechceš spíš 3? Mám ty. 4. Tenhle ten tady s náma taky je, akorát není s náma v hovoru, ale to nevadí, ne? Možná z další dílu s náma bude i ve videu, ne? Takže jdeme těžit forever, těžení. No takže No, cigáni jdou na železo, to ani mi nenechají. spíš po zítři si koupím tady VIPčko zase, já ji taky koupím VIPčko, aby jsme mohli hrát a rozjedeme to na plný pecky. No. Železo. Jsem chtěl železo. Já musím na chvilku pryč, tak tady si povídejte s Káblem. No, to je skvělý. Povídej mi se. No a co já vám mám jako povídat? Těžíme železo a tady ten pan si odešel, protože jsem mu potřeboval země na vylech. Fajn, že si natěžíme železo a budeme si ho vypalit. Se vám ho nikdo neukradl. Pan Maník bude takový koš, si z něho uděláme, ono mu to vadit nebude. Jak si tohle uslyší a tak to je. Jak to není líto. Tak jsem zpět, doufám, že mám tady Kábler, no jinak je celá nějaký drby, ale to nevadí. Takže, Ne, nic. 3, 6. Jsi velká holka. Veď. Já už mám 7, no tak 6. Ok, jdu ještě na uhlíčko. Teď uhlík to těžím já. Jsem zvyklý vždycky z VIPčka, že mám ten grumpáč. Ty vole, to je úplně hrozný bez toho. Ty kablerka obsadila toho hlíčka, ale tady nemají co dělat, takže má zdej. Všichni tady nemají co dělat. No, teď je tak poslechnou, no. No veď. Víš to, já půjdu asi do nich přímo. Jo, takže to dopadne úplně chaoticky a fajn. Káble, nevyrobíme strange. Jo, vyrobíme. Ok, tak já si vyrobím to, víš co. Jo. Krumpáč železnej a půjdu natěžit zlato. Jo. A uděláme si strange. A jako s tím strangem, co budeme vést, to docela hodně dobré. Já udělám Pamatuj. strange.
protože bylo to lepší. Ne. Počkej, bude mi teoreticky 6 házetých strangeů, když napíšem to. Pokud tak Nebudeme budeme čas. mít hru hotovou. A či do nás půjde, tak já na naše hodím strange a budeme v pohodě. A teď konec hry, já už jsme zase vprdali. Ještě jedno železo a budu mít strange. O, teda, krumpáč železo. Kde pak se ty zase? No, toho železa. Dát. No super, už tady přidali konečně ten na vaření lektvaru, že ti to nevyberou z toho. No, to jsou hodný. Pamatuješ, jak ty vždycky brali z toho. To teda. A mě nenávidím takový ty hráči prostě, ty vole, to pořád dáváme do Ejzaj normálně. Berou vám všechno, jako to si vaříte někde to, berou vám to všechno úplně, to jsou takový dementálové s proměnutím. To jsou chytíci. No ne asi. Já jdu na gold. To jsou emeraldy. Vole, kde jsou tady v téhle mapě gold vůbec? Když budeš hledat, tak je najdeš. Ať fakt nevím ani kde tady je gold. Co ty myslíš, že já to vím? Tady ani gold není snad, ne? Je tady, někde tady byl. Možná. Jako fakt? Asi jo. Že o tom nevím. Jako, jo, tady je gold, aha. No vidíš, že mám pravdu. Poprvé v životě jsem našel gold. To je první gold, oslava, hele. Jsem ještě na téhle mapě nekoupal gold. To už to hrou akci hodně dlouho. A to na kopenci goldy, ty zatím můžeš, nevím, prostě rok. Ať už železo. Už si jdou do Nexusu, ty vole, tak to bude rychlá hra. No to teda. Ale jdeme my do nich, takže super. Musím jít s nimi. Tak za nima maze ještě stihneš možná. No, určitě to už si radši jdem ten trenč a pak půjdu. Super, no. Veď. Nechápu, kdo prostě normálně natáčí i s hackama klidně, ne, ve videu si normálně nechají hacky, ty vole, je to normální. Teď jsou úplný. No ne asi, ty vole. Tak počkej, mám 7 železa. 25 goldů teprve. No dám si 30 pouze. No je to sice retardovaný, ale prostě si enchantuju krumpáči na 30, no, protože chci, aby mi to dalo štěstí 3 a fortune. Ahoj. Kde tady dřevo a dá se vykopat? Hej, když ti dám ty věci, uděláš strange? Jo, snad. Nebo mě řekneš, jak se to dělá, já ho udělám. No, tak já radši udělám. OK. $42 gold. 45. Aspoň stack goldu. Ne, počkej, já se do extend do 30. Já jsem si chtěla krumpáč dělat v peci, To je jo. taky kreten, ty vole, on tak kopec s dřevěným krumpáčem a gold. To je chytrý, Ale vy si můžete podat ruce. chytřejší než já, no. 28 levelů. Moc chytřejší ne, no. Modrý mají hacky, pozor, no jasně. Já mám 30 levelů, takže Jsem u sebe koleje, kde jsem to vzala. jdu domů, počkej, jaký, no to si normálně zbral ze dřeva, tam jsou na dřevu kole, ty chytré. No, aha. My už jdem zase do... Dobrá! Uf. Tak si tady normálně jdu, já jsem si myslel prostě, že jsem modrým... No to jsme si všimli, ale. Normálně si tady nechám ho jít, v pohodě, a pak si všiml, že to není můj našel tým. Takže jdu vypalovat. Tak, go domů.
No tak nebudu, oni ten si meč teda na přichytko, no. To bylo lepší. Jak to bude? Aha, takhle si dám meč. Máš něco udělanýho aspoň ty? No, mám krumpáč a meč. Oh. Super, veď. Ten půjdu do Nexusu asi. Nebo ne. No tak to hned chcípneš. Úder, ty vole, za 30. Úder 4 a nerozbitnost 3. No to je úplně luxusní meč, ty jo. No ty jo, potles. No to jsem úplně rád. Jsem si měl udělat ten krumpáč radši. Tak já mám na něm hmyzákovou záhubu jedničku. Půjdeš se mnou, já udělám elíky a půjdeme do nich. Jo. Nechci se ještě nejdřív udělat radši brnko. No tak jako, jestli máš iron, tak mi ho můžeš udělat. Jak má dva irony. No tak to si udělej meč radši. Už mám dávno. Co, jdeme udělat si kalhoty. Oh. Mám gold kalhoty, oh yeah. Dáš si srandu. A je to jsou hezky. To krás. Takže já chci tady, kde je ten shop? Tu není shop. Já si prdel, že to rozbili. Je tady shop, ne? Kde je ten shop, prosím tě? Jestli to rozbili, tak to rovnou skončím s tou hrou. O, kde je ten Míkají shop? dole. Ne, to je jenom nějaký šulenci dělají blbosti. Jo, počkej, já už vím, kde je shop. Myslím, že jo, je tam dobrý. Je to Pašan. ty vole. Tohle nic. Aha, no tak to jsme nedochyt, ale ono to je dostupně až od 4. fáze. Ty jako fakt. OK, no, tak aspoň si koupím nějaký věci. Za 5 goldů tady meč ironový. Za 40 goldů budu mít celou kroužkovou výbavu. To jako nezní špatně. No a kroužková, to už je lepší si nakopat tu železnou. Myslíš, že jo? Jo. Aha, tak to nic. Já jdu ještě, nebo nejdu na zolotrať. A není, já si myslím, že kroužka je lepší, ne? To bude tak na stejno, ne? Asi. 2 talenti se sešli. Asi. Ani prostě musíme vyhrát. To se sice nestane, no ale fajn. No, možná jo. Počkej, já si trochu uberu to nastavení, aby to... Budu malinko čanky, aby nám to tolik nesekalo a přidám si FPS. Taky chytrý. No, mě to neseká, jako, ale v tom videu vám to trochu možná bude zasekávat. Kde to? Obrazovku, mraky vypne. Jdem na čanku a nevseká se mi to Tam taky. No, jsem si dal rychlou grafiku, je to lepší, už to ne... Teď mi to zdá úplně naprosto bez lagů. Až 3. Tady na FPS, aha. Počkej, tak to musím trochu upravit. Tak si uberem tanky, no. Jak FPS, to jde. To stačí. No, ještě si uberu. Dneska trochu uberu, aby to úplně... Mám 5 čánků, jo? Už. Dosáhne 37. Ne, to se mě nezdá moc lepší, jako. To radši zesílím. No super, já si vypamajná. No, to jsi velká holka. No viď. To já dělám. Tady, aha. Abys mohla se připojit, co myslíš? Jo, já už běžím, jenom si to zase zapnu. No takhle to je dobrý. Takže, počkej, on to tady rozkopali. Tam nikoho vidím, ne. Jako, aha, my si můžeme už Nexusu, to jsem ještě
Jo, je u Nexusu, pojď. U Nexusu je někdo. Help, Ty to ještě nejste, ty blázne. To je šulej, nebo zasranej, červený, teplej. Já si jdu do něho, protože to je teplo. To je hajzle. Náš Nexus silou upala hajzlík. No, a... náš Nexusík. Byla 12, že jo? No. Bude tam moc lidí. Tam musíš klikat od 106. Co dělám? Je tam 105 lidí ze stanu, ty vole, tak to bude chvilku trvat, než se někdo odpojí. Když oni mě nepustěj. To postižený, nebo to já chci do Enderstep. Aha. No já chci do 12. Ano. A tuk Nexusu prostě. Kdyby tam přišel nějaký buzerant prostě, tak to zabije. Počkej, kolikátá je tam fáze? No, druhá. Ještě se připojíš, máš na to jako tak 45 sekund. No skvělý, je tam 103 lidí, tak ještě potřebuje, aby 4 lidi zdrhli a bude to fajnový. Ale jestli to nestihneš, tak budeš po prdeli, už máš jenom 30 sekund. Děláš si prdel? 29, 28, 27, 26, 25, Nepočítaj to. 24, 23, 22. No, už ti to za chvíli nepřijde. Ty šulíni vypadně, nebo tam to všechno jenom 3 lidi. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, Už jenom 2 lidi, už jenom 2 lidi. 1, pozdě. Kurva. Ale já si myslím, že se tam připojíš. Když tam bude, když už, jako by si v tom hrál v tom týmu, tak já si myslím, že se připojíš ještě. Už jenom 2 lidi se musí odpojit. Nevím, ale možná by tě to mohlo sem zase dát. Možná. A myslím, že ne. Jako možná jo, ale to se tak jako, ne, myslím to vážně. Tam je zelený, teda... Už jenom jeden. Podívej se to tady čet, jo. Tam měl káčku a kráva, dal jsem ho. A jako ty věci tam chci, jako, ty tam nezůstanou. Už jenom jeden člověk. Jo, jsem tam. Jsi tu? A jde ti to? Jo, jde to. Já jsem myslel, že to ani nepůjde. Jo, hej, hned se to portlo do toho týmu. Oni jde do tam té místnosti, kde si vybíráš týmy, ale hned na to místo, jak mi to slítlo. Buď ráda. To jsem ráda. Bolí ruka od toho. Super nějaké věci zdarma, z těch šulinků, který se snažili na můj Nexus, ty vole. Věci zdarma jsou super, ber to všechno. Není to tak moc hezký, když mě zabijou s těma věcma zdarma. Jinak dobrý. No to není hezký, tak si ty věci zdarma mají ještě víc zdarma. No, to mají spíš víc zdarma, ne já. No. Logic. Tak, super, taková dobrá výbarka, výbavka. Oh, a je tam červený, co myslím. No, není to červený. Je to červený. To je idiot, on přijde do něho, já mu jdu pomoct. Ty býte zmrdé, zasranej, cigáne. Ty vole. Já moc držu do toho vydat, co? Ne, ani ne, zatím. Hej, tak jo, tak se pár věcí dáme. Krumpáč, MacUder 2. Jak chci prut? To musíš mít VIPčko. Musím mít asi VIPčko. Se jdu koupit. No, já se ho koupím zítra. No, tak po zítří, protože jsem si trošku rozflakal mobil. Je malinko, viď. No, super. Chudák mobil. Je ho tak líto. Teď skončí někde v popelnici. Vyvezli do hrobu, kámo.
Jako už ho nechci ten mobil, jo, ale jako je to krám. No není tak krám, ale nechci ho. Chtěl pažnu poštou. No, Chceš? no, děkuji ti fakt, ale musím tě Jak kouknu, jestli natáčíme. Jo, natáčíme pořád, jako. Doufám, že ty tam budeš slyšet v tom videjku. Jsi to měl zase nejdřív zkusit, jak minule. No, zkouška, no. Pak ji natáčela, pak to bylo nic slyšet. No tak já tady nebudu jako čekat, prostě oni z toho videa nic nemají, jako, tak já jdu přímo do nich prostě. Jestli pojď se mnou, já ti dám jeden krumpáč a půjdem do nich. Ne, mám krpáč. Tak kde seš? Pojď jim loupat Nexus. Tak divný slovo. Tak pojď. A kde seš? No, tady u té studny ve prostřed. Jo, tak tam jsem taky, já jsem za tebou, tak počkej. Počkej, kde seš? No tady. Za tebou. Půjdem do nich, já ti budu trochu krejt a ty budeš trošku ničit. Jo. Asi to se nám nepovede, asi, ale to nevadí. Ne. Prostě tam přímo běhneme, nebudeme nic, prostě přímo tam běhneme a zničíme to. No. Jo. Takže jdeme tudy, jo? Půjdeme na ty. Jo. Pojď. Počkej, já jsem do toho dopat. No, do papáče se potom. Pojď, pak můžeš ve vodě, aspoň půjdeš. Ve vodě to plave, když ji žereš. Ale jen jsou toho, tam můžeš ve vodě. Já už jsem dokopaná. Aha. Musíme být ty kabejky nejrychlejší, protože tam je zelený. Stůj, jsem. On tady modrej. Jdem do něho, pojď. Tak to nebyl moc dobrý nápad. Drej, bye bye. Bye bye. Drej. Uteču. Utíkej. On jde do mě. Ty mi mír, kamaráde. Máš mi mír? Ty zmrde. On má cheaty jak svině. No to teda. Vidíte v tom videu, jaký cheaty má, no, takže hezky to tady jako bambulku srdíčka, jako, no, jsem být. Takže... Šulen se na mě portnul a zabil mě. Ne, on letěl nad vodou, debil. Ne, prostě. Ať ty mě nepřeje, on šulen, ty vole. Jak se jmenoval? Počkej, jde pak mě zabil. Martis. Martis? Martis 99. Ne, počkej. Ne, Matris. Jak se jmenoval, pro boha? Takhle. Jo, Martis, okay. Já mu hezky napíšu. To Matris, ne Martis, no, ale dobrý. Už mám jenom 60. No, tak jo. Aha, já jsem debil, já jsem to napsal do našeho týmu. Kurva. No, nevychytal trošku. Malinko. No, tak to opravím, nevadí. Neměl jsi u sebe náhodou nějaký úplně super věci. No, tak jako pár věcí jsem měl superových, no. No. No, ty to s ním vyročí, hej. Jdeme do nich, je prostě jako... Tady jsou sami hekři, no, nedá se to hrát, ale jako budem prostě hrát. 1, 2, 3. Nebo si uděláme stránky, půjdeme do nich prostě. Ještě není čtvrtá fáze, že? No, půjdeme tak. No. Já jdu do nich a je to. Počkej, si udělám jenom god krumpát a už jdu. No, jdu s tebou. Tak pojď. Jdem zase do těch modrých. Nebo pojď do zelených. No, tam běž, no. Já si mám trocha papu, aby se mohla běžet. Jo, to je dobrý nápad si trochu papu. Máš ti pro mě papu? Jo. 6 mám. To je hodně. Já vám to vypnu, protože vám to tady asi vadí. Jdeš? Já jdu. Tak pojď. Tam jsou červený kamarádi. Je hele věci. Jdem do nich? Nebo nechoď do nich radši, protože jako já nechci zemřít. Mým Ahoj. Jak nechoď do něho! Tak pojď do něho, okej. Okay. Oh, help. No, jdem do nich, pojď. A jdeme přímo do Jak zdrhá. Je. Pojď do toho. Už tam nechodila. Pojď tudy. Jdeš? Já? No, pojď. Projdeme to tudy a zničíme to tam prostě. Protože mi nebudou hezky srát, hajzlové. Jejich Nexus prostě. Kam jdeš? Ty jsi blbá. To je trochu blbá strana, no. Pojď, tam je červený. Už teďka to proběhneme prostě a budeme to mít. Pojď, pojď, pojď. Pojď. Pojď.
tady myslím, že budou mít některé hacky prostě a že nás uvidějí z dálky, takže to nejrychleji musíme natěžit pár dřeva, udělat ty schody a jít do nich. Shift, prosím tě, zmáčkni. Děkuji ti. Shift, no a natisnu jít dřeva. Tam udělám schody a půjdeme do nich. Tohle jsou jaký tým, nevím jaký tým, ale nevadí. No natěž víc, protože já budu dělat schody. Tam jeden kamarád, ale to nebude vadit. Tak jsou. Oni jdou do načanek, co se dělají prdel, pojď. A počkej, nechoď, počkej. Au. Aha, já se bavila ve dřevenu, super. Myslím, že už 5 kilej. Já si to myslela taky. Kudy jsi šel? Pojď nahoře, dělej, pojď. Jsou červený, jsou nejděsivější. A teďka tam počkej, drž v pořád. Shift. Papu, prosím. Až ti řeknu, až bude vhodná chvíle, tak to do toho nepřesu. Potřebuju papání. Jsou tam 3 do prdele. A pojď, už nás viděli, prostě musíš běžet. Prd na nějaký papání a pojď. Nedaj jim do Nexusu, protože jako se mi to moc nelíbí. Pojď, někam zničíme Nexus. Jas, pojď. Rychle, pojď. Jdeme do Nexusu, aspoň jeden si chci bouchnout. No, bouchni si, super, bouchl jsem si jednou, jsem si bouch jednou. Tak jdi do piči, tady ten kur. Ty jsi nebouchla, no jaj. Už bude teďka 4. fáze, takže já jdu víc teda. Jo. Ale nemáš prosím nějaký uhlí nebo dřevo? Já nemám nic. To darma v České, pokud to beru všechno. V Českách, tam je. Hej, moje koleje, už to vyrašla. Mám krumpáče. Super, jdu nakupovat, takže co mám všechno koupit? Takový ten stojan, lahvičky, pak to ohnivý, to červený a potom ještě... Ty tak, to někde strandím, to bude úplně... Takže lahvičky mám, bradavičník... To ohnivý. Stojan mám, ten světlit. Jo, a to ohnivý. To stojí 15, super, a ještě něco. Ne, už nic. Power, ten je za 30, no to až potom. Takže napustíme lahvičky vodou. Tak. A uděláme strange. To záručí. Počkej, ty to slyšíš? Jo. To tam hraje v jedné nejmenované stanici, takže kdyby jsem řekl, jak se jmenuje, tak by mě tam vyhodil za autorský právo. Ano. Takže nejdřív tam dal bradavičník, jo, co potom? Nejdřív bradavičník, potom to ohnivý a potom to tam nedávají. Už to vyrábím, co to vyrábí. Takže mám tam žádné účinky, takže teďka oheň, jo? Nebo není ten nejdřív ten světlit? Teda gold. Ne, nejdřív ten červený. No, už tam dávám oheň. 10 a budeme mít házet strange. Oheň a pak glowstone, že? Jo, myslím, že jo. Budeme mít strange, oh yeah. Počkej, jestli to už půjde, by to mělo být 3 minutový. No, a když tam dáš... Jo, tak tam už nedávej, protože to budeš mít 1,5 minutový. Fakt? Jo. To je pakárna, proč? A to vyzkouším na jednom, radši. Co se stane? A co když to fakt dá víc? Co když dá 6 minut? Nedá, už to zkoušela. Aha, tak to nebudu ani zkoušet. Ne, to ti pak dá větší sílu. Tady je 130% útoka, jakoby síla při útoku. No to asi. No. Já si myslím, že to dá 200 něco. Nevím, uvidíme. Tak, už se toto. 3. No, už to bude. Už. Jo, dalo to. Dvojnásobnou, jako. Dá ti to sice menší, ale máš dvojnásobnou sílu, chápeš? Jo. Že zabiješ prostě silnější. Takže ten ty nechám pro nás a jim dám ten obyčejný. A to je jenom 28. Jak se to píše? Strength? Yeah. Já jsem položila krafťák omylem. Já chci strength.
Ren, asi. Za 2 minuty u melonu. Za 2 minuty pemrač. Máš to? Počkej ještě. Aha, já jsem si nevzal tu gold, já jsem debil. Bože. Pojď, jo, 32, tak teďka koupím gunpowder. Vyrob si nějaký super krumpáč, ať můžeš rychle těžit. Já mám tady ten krumpáč, je super. Takže gunpowder tady je. Dobrý, a už do toho dát házecí. Víš, jak se dělá házecí? Jo, vím, to normálně, to musíš do toho, chápeš? Ono to do toho vařit. Jo. No, ty jsi to včera, No tak jako... běž do Nexusu. Já nechci test, já tam nechci jít. Pojď tam, já ti pomůžu. To je po nás. Není po nás, já jsem tady, pojď. Tady jeden hajzl, ty vole, on ti nás dává červený nukerem. To je šulin. On ti nás malem dal nukerem. Červený normálně. Holka do toho mlátí jako kráva. Meráš si do nich jako. Rychle učet strength, jak je hotový. Super, mám házecí strength 3. Jako ty holky do toho bouchají jenom jako rozlávalo kolko, já se předám. Mám 3 strength, super. A jak si vyrobím ještě boty, nemám. A krumpáč. Proč se Nexus nutí sám, to je debilovo. Máme jenom 12, tak to bude hodně rychle dohraní, jak se mi někdo naběhne, no tak nechtěli. Mám házecí strength. Jo. To prdele, ne? To je ten French. Koukejte na ten French, jak je hezký. No, koukejte. Tak počkej, já si jeden nesilný French si nechám u sebe, hodíme to když tak na sebe, do našli. Jo. Pojď k Nexusu, budem to tam chránit teda, no. To ty kalhoty. Ne. Je tam někdo? Ne, není. Tam pojď, do prdele! Pojď! No tak to ne. Mám strange na sobě, já jdu do nich. Počkej, mám strange, já jdu do nich, ze strange. Máme strange. No! To nám nevyšlo. A nevadí, mám strange. A jdem do nich hezky. Kreten, zasranej. To mě si zapálil, jako, myslíš, že je pan inteligentní? No, já jsem fakt schopný. No. Za tebou. Máš moje věci? Má hejky. Aha, mě to vyhodilo, no, takže jsme... Má hejky jako svině. Nevadí, no. No, takže, to bude asi konec prvního videa ze serveru Survival Games. No a uvidíme se u dalších dílů, takže čau. Ačko.